Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na našem dnešním třetím panelu, nebo druhém panelu, pokud nepočítáme to první úvodní slovo jako panel. A jsem velice rád, že jsme se opět sešli v tak hojném množství. Především bych tedy ale rád poděkoval panelistům, kteří souhlasili v této velice rušné době s tím, že se setkají při této, dle mého soudu, velice důležité diskuzi. Rád bych tedy představil pana profesora Jiřího Zlatušku, pana profesora Petra Druláka, pana profesora Petra Fialu, pana poslance Ivana Gabala. Ještě jednou velice děkuji za jejich účast. Já nebudu dlouho zdržovat ty otázky nebo ten okruh témat, o kterých jsme se bavili, že by mělo být součástí panelu, se týká zejména odkazu roku 1989 pro současnou a pro budoucí zahraniční politiku. Ten důvod, proč jsme se uchylili k tomuto tématu, bylo, že jsme chtěli poskytnout nějakou platformu pro politickou, otevřenou diskuzi na toto téma. A já se tedy velice těším na to, jakým způsobem ten panel bude probíhat. A s dovolením bych tady dal nejprve slovo panu náměstku Drulákovi. Děkuji, Michale. To téma, které jste nám zadal, je téma spíše takové reflexivní, než téma úplně úřednické. Proto se pokusím o určitou stručnou reflexi na ten podnět odkazu roku 1989. To, co je na tom odkazu podle mě skutečně nejcennější, je jeho obrovská intelektuální a politická bohatost. Když se podíváme na události sametové revoluce, na aktéry, tak vlastně vedle sebe vidíme takové postavy jako Václav Havel, Václav Klaus, Miloš Zeman. Ti všichni představují události roku 1989 a představují v tomto ohledu také odkaz tohoto roku. Pokud mluvíme o zahraniční politice, tak v té době do těchto míst přichází Jiří Dienstbier. Takže to jsou vlastně velké, samozřejmě ona ta personifikace je někdy zjednodušující, ale jsou to, pokud tedy mluvíme o roku 1989, o sametové revoluci, to jsou tváře sametové revoluce a to jsou osobnosti, s nimiž je potřeba se vyrovnávat a ten odkaz znovu promýšlet. Protože to si myslím, že je opět něco velmi důležitého, co občas někdy zapomínáme. Ono to není tak, že v tom roce 1989 se trhlo oponou, svět jsme znova promysleli a to, co se tehdy vymyslelo, pak tedy nezbývá, než uskutečňovat. Řekl bych, že za důležitý odkaz toho roku právě považuji tu reflexi, znovu promýšlení světa. Znovu promýšlení světa tak, aby odpovídal jednak humanistickým hodnotám, k nímž jsme se v roce 1989 opět přihlásili, a které patří určitým konstantám tradice českého politického myšlení. To znamená pro znovu promýšlet svět s ohledem na humanistické hodnoty a samozřejmě znovu promýšlet svět také s ohledem na politickou realitu, toho, jak svět vypadá. A tak jako Československo roku 1989 zásadně liší od České republiky roku 2014, tak i ten svět roku 1989 vypadá velmi odlišně od světa, který máme dnes. Tehdy jsme ještě žili ve světě bipolárním, dnes je velmi těžké najít nějakou jednoduchou klasifikaci světa, v němž žijeme, pořád ji hledáme a možná, že teď procházíme určitým přelomovým obdobím, i když to už si říkáme taky řadu let, že jsme v přelomovém období, kdy se definuje tedy konec toho postbipolárního světa. Myslím si, že co bylo cenné také v té době, kromě těch věcí, které jsem pojmenoval, bylo také to, že do veřejného života vstoupila řada intelektuálů, kteří právě ty věci nově promýšleli, přicházeli s novým slovníkem a pomáhali tedy měnit společenskou realitu. Pokud se podíváme na ten odkaz z hlediska zahraniční politiky, tak asi bych zmínil možná tři momenty. Ten nejvýznamnější moment je moment návratu do Evropy.
Návrat do Evropy, to bylo samozřejmě nejenom velké heslo, ale velká strategie a velký program. K němuž se přihlásila česká společnost, československá a pak tedy česká společnost, a který se uskutečňoval jak tedy doma, tak v zahraničí. Doma se uskutečňoval vytvářením liberálně demokratické společnosti s tržní ekonomikou a v zahraničí se uskutečňoval úsilím o vstup do klíčových mezinárodních organizací, ať už to byly organizace jako Rada Evropy, která vlastně byla první, ale pak přes OECD, NATO až po vstup do Evropské unie. Tedy návrat do Evropy byl významný impuls, který přišel z roku 1989. Dnes víme, že to je něco, co se uskutečnilo. Není to úplně program pro budoucnost, návrat do Evropy, protože v Evropě jsme. Ten program pro budoucnost by tedy měl spočívat v tom, jak využijeme toho, že jsme součástí všech těch struktur a institucí, kterých jsme být chtěli. A zejména první léta v Evropské unii byly z tohoto hlediska trochu rozpačitá. A doufám, že dnes, když se vláda jednoznačně hlásí k Evropské unii a chce být aktivnější, tak se nám podaří vlastně navázat na takový ten na tu aktivitu počátku 90. let, kdy česká zahraniční politika skutečně byla výrazně vidět a přispívala do různých mezinárodních iniciativ. Takže doufám, že i v Evropě dnes, když už tedy máme jasno v tom, že jsme se vrátili tam, kam jsme chtěli, tak dokážeme svoji aktivitou také zužitkovat to, proč jsme chtěli do Evropy jít. Důležitý moment také představuje střední Evropa, samozřejmě, naše sousedství. Domnívám se, že zde se nám podařilo navázat velmi kvalitní vztahy se všemi našimi sousedy. Vznikla také multilaterální organizace Visegrádské spolupráce, která představuje ten hlavní politický výraz toho, čemu dnes říkáme střední Evropa. Nicméně v těch letech jsme zatím nedali ještě, v těch předchozích letech se nám zatím nepodařilo dotáhnout na tak kvalitní úroveň naše vztahy s Rakouskem. A je to jeden z úkolů, který si opět vytyčila tato vláda, abychom vytvořili tak kvalitní vztahy s Rakouskem, jako máme s našimi ostatními sousedy. Ty vztahy jsou velmi dobré na úrovni ekonomické, jsou velmi dobré na úrovni společnosti a rádi bychom je doplnili také ambicióznější a produktivnější spolupráci na té politické úrovni. A myslím si, že už některé významné kroky byly v tomto roce učiněny a další nás čekají v následujících letech. Pak je to samozřejmě také otázka lidských práv. Nepřekvapí, že lidská práva se stala tak výraznou součástí české zahraniční politiky. Považuji lidská práva za naplňování onoho humanistického odkazu, který můžeme vidět na významných osobnostech české politiky, jistě i 19. 20. století, ale mohli bychom jít ještě mnohem hlouběji do historie. A myslím si, že je také přirozené, že v té první fázi, zejména v 90. letech, se politika lidských práv soustřeďovala především na práva občanská a politická, protože to vycházelo z bezprostřední reflexe z naší zkušenosti s komunistickým režimem. Nicméně vše je potřeba znova promýšlet a reflektovat a proto se vláda přihlásila ve svým vládním prohlášením k právům, také k tomu, že vedle důležitých práv občanských a politických jsou zde práva sociální, genderová, environmentální, kulturní a další. A pokud chceme naplňovat odkaz humanismu, je třeba vzít v potaz celkový koncept lidské důstojnosti
a je potřeba se také starat, je potřeba také mít na paměti, že lidskou důstojnost ohrožuje řada dalších nebezpečí, kromě autoritativních režimů. Také to může být nezvládnutá regulace tržních sil, mohou to být nejrůznější společenské předsudky, mohou to být různé katastrofy nejrůznější povahy. Tedy i zde je na místě znovu promýšlet, podobně jako to bylo v případě naší evropské orientace, naší středoevropské orientace, i v této lidskoprávní dimenzi, je na místě znova promyslet, jak co nejlépe uskutečňovat náš humanistický odkaz. A v tom vlastně vidím i tu budoucnost nebo nějakou úvahu o budoucnosti zahraniční politiky. Jsou zde prostě věci, které jsou stálé, které představují onu kontinuitu. Každý z těch třech momentů, které jsem jmenoval, jsou momenty, které najdeme v zahraniční politice různých vlád po roce 1989. O každých je potřeba diskutovat a dávat jim takovou podobu, která odpovídá jak představám české společnosti, tak i objektivní realitě vnějšího světa. Děkuji za pozornost. Děkuji. Jistě jste si všimli, že ten panel je tak částečně složen z politických sil opozičních a z politických sil vládních, to znamená, abych si dovolil to tak přeskakovat a poprosil bych tady pana profesora Fialu o jeho reakci. Děkuji, já vám přeji dobrý den. Já pokud se teda správně dívám, tak jsem jediným představitelem opozice v tomto panelu. Děkuji za pozvání, jsem rád, že se takováto diskuze koná a považuji za důležité, že se vůbec bavíme o zahraniční politice a považoval jsem to za důležité vždycky, ale důležitější v tomto období, to je ještě nepochybně víc než kdykoliv předtím. Já se pokusím jednak odpovědět na ty otázky, které nám organizátoři položili a také se pokusím aspoň přibližně dodržet ten zadaný čas. Pokud je o tu první věc, jaký je odkaz listopadu 1989 v současné zahraniční politice a co to pro nás znamená, tak samozřejmě je potřeba si uvědomit, že demokratické principy, kterými se řídí náš stát a o které jsme usilovali v listopadu 1989, musíme chránit neustále, musíme pěstovat, musíme za ně bojovat. A to samozřejmě nejde bez dobré zahraniční politiky, protože naši svobodu a naši demokracii nedokážeme sami ubránit a rozvíjet bez našich spojenců. Bohužel oblast zahraniční politiky nebyla v českých politických stranách a mezi politiky nijak zvlášť oblíbená nebo rozvíjená. Tady se bohužel potvrzuje i ta poznámka pana kolegy Robejška, který jednou řekl, české politiky zahraniční politika nezajímá, protože ji nerozumějí a nerozumějí ji, protože je nezajímá. Já bych byl rád, kdyby zahraniční politika byla větším tématem. Ocitáme se v určitém zlomovém bodě, kdy věci, které jsme považovali za samozřejmé, prostě samozřejmé nejsou. A když se podíváme na konflikty nového typu na Blízkém východě, dění na Ukrajině, velmocenské ambice Ruska a další věci, kterým čelíme, tak je nepochybně jasné, že zahraniční politika musí být i významným vnitropolitickým tématem, jako je tomu v jiných zemích. Samozřejmě můžeme říct, že v posledním měsíci se i v médiích pozornost věnovaná zahraniční politice zvýšila, ale ono to je spíše způsobeno tím, že něco není v pořádku, že ústavní činitelé nás zásobují velmi rozporuplnými postoji k zahraniční politice, ve které je obtížné nalézt nějakou koncepci, nějaký cíl, nějaké směřování. Tady bych si dovolil malou politologickou poznámku. Česká republika, jak je obecně známo, se vyznačuje vysokou nestabilitou vládního systému, slabými mnohočetnými koaličními vládami, které se často střídají, nebo aspoň dosud se často střídaly. A to má samozřejmě dopad na
zahraniční politiku. Že zahraniční politika je samozřejmě na jedné straně specifickou politikou, což je samozřejmě pravda, která je v jistém smyslu oddělena od těch vnitřních politik, ale současně je jednou z vnitřních politik a má na ní dopad to, co se odehrává uvnitř státu, politická kultura, struktura politické moci a všechny tyhle faktory. A zahraniční politika je důležitá nejenom kvůli těm vnějším ohrožením, ale samozřejmě i proto, že spoluutváří naši domácí politiku a zakládá agendu pro vnitropolitická témata. A tady bych si dovolil takovou zkratku, prostě zahraniční politika se sice týká zahraničí, ale není pro zahraničí, je dělána pro nás. Když se pojáme zpátky, tak je jasné, že jsme měli po listopadu 89 zřetelné cíle, které si ti starší z vás budou pamatovat ještě z plakátu Občanského fóra, návrat na západ, návrat do demokratické Evropy. Chtěli jsme vstoupit do NATO, chtěli jsme vstoupit do Evropské unie a do dalších organizací, což se povedlo. Česká republika nejenom, že je v NATO, že je v Evropské unii, ale dnes je členem asi 470 mezinárodních organizací, což je možná víc, než jsme si vůbec tehdy dovedli představit a chtěli jsme. Bezprostředně po listopadu 1989 byl vůdčím principem a takovým hlavním diskurzem zahraniční politiky České republiky internacionalismus a dlouho jim pak zůstal. Dalších 15 let měla česká zahraniční politika silně konsenzuální charakter. A Česká republika také viděla jako svoje základní definiční hodnoty, demokratické normy, úctu k lidským právům a právnímu státu. V programovém prohlášení vlády z roku 92, které bych tady rád připomenul, se Česká republika přihlásila k aktivnímu přístupu k demokratickým hodnotám a k ochotě bránit je všemi dostupnými prostředky. A součástí tohoto normativního rámce byla také potřeba sounáležitosti s definovaným společenstvím Západu, s definovaným hodnotově, nikoli geograficky, jehož normy jsme chtěli přijmout a tuto sounáležitost jsme symbolicky formálně stvrdili tím, že jsme vstoupili do NATO a do Evropské unie. Souběžně také provedli další transformační procesy, které souvisely se zahraniční politikou, ať už to byl odsun sovětských vojsk nebo ustanovení diplomatických vztahů s různými zeměmi, transformace diplomatického aparátu a tak dále. Zdálo by se, že když jsme zvládli ty dva hlavní milníky, tedy vstup do NATO, vstup do Evropské unie, že jsme dosáhli svých cílů a že už žádné nemáme, ale je to přesně naopak. My teď poprvé máme vlastně možnost podílet se na formování bezpečnostní politiky a získali jsme nástroje, jak účinně chránit naše národní zájmy. A to bychom měli dělat. Na otázku, na čem lze stavět budoucnost zahraniční politiky a čeho je naopak potřeba se vyvarovat, bych odpověděl v několika základních bodech. Určitě je potřeba rozvíjet tradice nebo konstanty české zahraniční politiky, k nímž dlouhodobě na prvním místě patří podpora demokracie, jak už jsem to tady zmiňoval. Pod podporou demokracie bychom si neměli představovat ani, nebo neměli představovat vývoz demokracie. Demokracie, jak mnozí z vás vědí, není jenom mechanismus většinového hlasování, ale vyžaduje to i další podmínky v těch jednotlivých společnostech a kulturní předpoklady a uplatnění toho samotného mechanismu většinového hlasování ve společnostech, kde proto ty podmínky neexistují, nakonec nevede k demokracii, ale vede často k horším výsledkům, než které tam byly předtím. Česká republika nicméně má neocenitelnou a draze vykoupenou zkušenost s totalitním režimem a
víme, jakým způsobem v takovéto společnosti, jak významnou roli hraje aktivita, která vyrůstá od spodu a která vytváří prvky občanské společnosti. A na to se musí, tak jak to bylo v minulosti, soustředit naše zahraniční politika. My se nemáme soustředit na obecné proklamace, to mohou dělat jiné země, ale máme se soustředit na podporu konkrétních práv, pomoc konkrétním sociálním a politickým skupinám, soustředit se na prosazování svobody, osvobození se od něčeho a primárně se věnovat i na základě naší zkušenosti, a tady si dovolím nesouhlasit s panem prvním náměstkem, primárně se věnovat politickým, primárním právům, lidským právům, nikoli v těm nově definovaným různým postmoderním právům. A tím dostaneme, nebo tím budeme věrní té tradici, na které je postavena novodobá česká zahraniční politika. Ta druhá klíčová věc je samozřejmě podpora naší prosperity, to znamená ekonomická diplomacie, podpora našich podnikatelů. Ty věci vůbec nestojí proti sobě, já doufám, že se k tomu ještě v diskuzi dostaneme, to je umělé dilema, které se tady vytvořilo v České republice a je naprosto nesmyslné, buď to ekonomická diplomacie nebo podpora lidských práv, ale my opravdu musíme mít účinnou a efektivní ekonomickou diplomaci, a to i na té makroúrovni, i na mikroúrovni, to znamená podporu konkrétních firm a konkrétního typu podnikání. Musíme tady kombinovat tu iniciační roli, to znamená vybírání vhodných teritorií a vytváření podmínek, ale na druhé straně v mnohem větší míře musíme respektovat přirozené obchodní chování českých firm a pomáhat podnikatelům na těch trzích, na kterých se sami chtějí pohybovat. Ta třetí věc, kterou bych chtěl zmínit a která v naší diplomacii dlouhodobě nebyla dostatečně zastoupena, je to, co nazývám výzkumnou nebo vzdělávací diplomacií a co úzce souvisí s ekonomickou diplomacií. Země jako je naše se musí chovat podobně jako jiné evropské státy, jejichž rozvoj je významně založen na kvalitě vzdělávání a výzkumu, a tyto oblasti musí podporovat i diplomatickými prostředky. My tady máme velmi konkrétní zájmy, potřebujeme rozvíjet naše výzkumné infrastruktury, potřebujeme, aby k nám přicházeli badatelé ze zahraničí, potřebujeme podporu v oblasti inovací, potřebujeme získávat zahraniční studenty. A toto jsou všechno věci, které česká diplomacie dlouhodobě podceňovala a ke kterým se musíme věnovat mnohem intenzivněji. A to je vlastně součást té ekonomické diplomacie nebo diplomacie, která slouží rozvoji prosperity. Samozřejmě za čtvrté je velmi důležité nestrácet důvěru a respekt spojenců a mít jasno v tom, že naše bezpečnost a naše národní zájmy jsou nejlépe realizovány na platformě Euroatlantického společenství, tedy v rámci NATO. Tady musíme mít aktivní politiku, v našem národním zájmu je neproměňovat NATO v nějaký orgán kolektivní bezpečnosti, ale zachovat jeho charakter kolektivní obrany s exkluzivním členstvím, což samozřejmě neznamená, že se neúčastníme debat o případném rozšiřování Severoatlantické aliance, ale v zájmu České republiky je podporovat úsilí na to směrem posilování obranných a odstrašujících schopností, stejně jako rozvíjení schopností pružně reagovat na nečekané krize. A na závěr, velmi stručně, a to je asi moje hlavní poselství, Česká republika se musí vyvarovat v zájmu našich národních a bezpečnostních zájmů, musí se vyvarovat tomu, aby bez diskuze měnila svoje směřování. Bez veřejné diskuze nemůžeme měnit základní směřování naší zahraniční politiky, jak se to teď bohužel děje. A mě proto nenapadá žádný důvod, když se podívám zpětně na těch 25 let, nebo 22, kolik let, česká zahraniční politika byla úspěšná. Nenapadá mě nějaký opravdu vážný příklad neúspěchu. Proč ji tedy máme měnit? Proč máme znejišťovat naše
spojence. Vždyť nemáme jinou rozumnou alternativu, než tu, kterou jsme teď šli. Naše národní zájmy, naše bezpečnost nemohou být nikde jinde garantovány, než v rámci západních demokracií a ve spolupráci s nimi. A zvlášť v okamžiku, kdy čelíme opravdu velkým bezpečnostním krizím, jako je ta na Ukrajině, u nás mnohdy nepochopitelně podceňovaná, nebo to, co se děje nově na Blízkém východě, tak o to důležitější v této době je, aby naše politika, naše zahraniční politika měla jasné kontury, aby nejvyšší představitelé nespochybňovali jen tak postup západních demokracií, aby slovo ruského politika nebylo víc než informace našich spojenců v NATO a tak podobně. Já vždycky říkám, že nejasnou zahraniční politiku jsme si mohli dovolit možná v bezpečných časech, ale v časech nebezpečných, jako je tato, my prostě zahraniční politiku nejasnou nebo několik zahraničních politik, dokonce jak máme teď, si dovolit nemůžeme. V zahraniční politice prostě platí, že konsenzus, jednota a jasný postoj jsou zárukou úspěchu. Takže hodnoty, a to je moje poslední věta, na kterých musí stát naše zahraniční politika i nadále, jsou stabilita, kontinuita, spolehlivost a předvídatelnost dalších kroků. Děkuji za pozornost. Naopak já děkuji za příspěvek a děkuji také za připomenutí toho, na co jsem zapomněl, že tedy ten druhý zástupce opoziční, pan Marek Ženíšek z TOP 09 se omluvil, neboť se musel zúčastnit jednání Evropského výboru ve sněmovně. Takže to se omlouvám a děkuji za to připomenutí. Tak bez dalšího váhání dám slovo panu profesoru Zlatuškovi. I thought the broken language was English, so am I supposed to speak English or Czech? Okay. Yeah, I guess the tradition of a few days after the big anniversary, the cumulative 100th anniversary of the fight for human rights and for democracy in our society, and especially the second events, the Velvet Revolution 25 years ago. What preceded it was really focusing on European values, on international foundation of rights, which were not guaranteed by the communist regime, and especially Charter 77 proclamation was actually based on international treaties, which originally the call was formally based on just the call for satisfying these these international treaties. From that point of view, if I recall what preceded that regaining democracy in Czechoslovakia at the time, or Czech Republic nowadays, I have it associated with underground circulation of pamphlets, which emphasized that this is not just the communist oppressive regime we were living in, which will be here forever, but this is the wider context within which we can see the hope, with which we can identify, and that was eventually fulfilled, from where the real hope for our domestic situation can come. After Velvet Revolution, these hopes were transformed in something which what I would denote as institutionalization of these dreams. And there will be two major points which I would stress, and that's our allegiance to our partners and allies, both militarily or from the
point of view of our policies within NATO and politically in wider context within European Union. It's my firm conviction that this European perspective is absolutely crucial for our future, and as far as at least nominally this is part of international policies, the emphasis on integration within European Union, emphasis on building common consensus not only domestically, not only within within the local political fights, but really building integrated European policy and European consensus should be the utmost importance for us. We cannot base our policies on some petty nationalism, and I would think that whenever the slogans about national interest are used within international internal political debates, this is actually harmful for the national interest, as they should be for the Czech Republic. We should leave any attempts on hinting that European Union should be somehow dissolved, disintegrated, support various forms of either member states or some parts of that, somehow losing the tighter cooperation, because that's what actually harms our perspective, and I believe that this would be harming our national interests as they should be. The foreign policies are always in some very strange relationship or feedback with domestic attitudes and kind of domestic view of our kind of exclusivity. I believe that we are carrying burden of homogenization in the nationalistic sense after World War II. The bad heritage of making the Czech society more or less nationally homogeneous, part of that was the result of the tragic events during World War II, part of that was by our expelling that dominant minority. That actually still feeds some kind of attitudes to our xenophobia, the sense of us being threatened by something from abroad. And that is indeed something which we could focus, nurture the domestic environment, and emphasize that as far as during the communist times, the best personalities from the Czech Republic was in many cases forced to leave country, our country. They found some warm or helpful welcome in abroad. That these are values which we should now carry to other nations and to those people who are in need from regimes who are less fortunate than we were those 25 years ago. So we should definitely nurture change in our attitude towards refugees, towards building society which would be much less homogeneous than it is now, and we should fight, even though this is a domestic task, the attitudes towards somehow fighting with multi
culturalism in a society which is obviously just a single culture. Within our goals, objectives, this has been set in at least two instances within this panel. There's at one side some kind of economic perspective, and the other one is kind of solidarity towards human rights, democracy, and extending the values our country is based on. I believe that even though the economic goals, that kind of catching up with Europe and building society which will be as prosperous as our Western or, in case of Austria, southern neighbors, that's something which should not interfere with the sense that the hopes and dreams we had before the Velvet Revolution, these are hopes and dreams which were not primarily based on our economic well-being, but these were really dreams based on democratic values, belief that our societies should be governed by, not by some dictators or despots, but law. Obviously, building a civil society as such, and emphasis on the values of both European and transatlantic civilization. There will be always some kind of tension between domestic issues which the politicians should somehow observe. I was recently reminded some cartoon, some joke where some kind of ambassador, maybe head of government, visits some of our allies, talks to them, and just by a size he would say that, remember, I must also return back home and survive there. I won't give names because that those events are too fresh, but within this tension we should observe that even though within political sphere there will be always some kind of emphasis on our own, so to speak, kitchen and the internal of our house, it's extremely important to also look at tidy front guard and our closest, nearest neighborhood, which is European Union. And on that, and on that consensus, and on building our firm place within this context, our foreign policy should be based on. Díky moc. A teď předpokládám, že se vrátíme zpátky do českého jazyka. Jestli jsem tady dobře zaslechl, poprosím tady pana poslance Gabala za KDU-ČSL. Děkuji. Dobrý den. Já v prvé řadě moc děkuji za pozvání. Já jsem si se zájmem poslechl i předchozí panel ráno a pana ministra nepřímo reagujícího na včerejší debaty ve Washingtonu. Myslím si, že ta debata je potřebná tady a jsem rád, že tady vidím těžké váhy československé a české zahraniční politiky, kteří to dělali v letech, o kterých mluvíme, kolega Jařák, kolega Kovanda, kolega Kafka, pan Handl, kolega Leštůvka, Jiří Schneider, teď odešel pan velvyslanec Weiss. To jsou všichni ti, kteří u toho byli. Takže doufám, že se nedopustím žádného fopa. Zároveň, protože jsem poslouchal a dělal jsem si do toho poznámky, tak když občas začnu blábolit, tak špatně luštím ty poznámky, tak mě omluvte. Já bych zkusil krátce říct tři takové identifikované věci. Za prvé, co se nám povedlo v reálné politice, za druhé,
kde máme problémy, o co se nám nepovedlo, a za třetí, co vidím k dalšímu vývoji a snahám. Tak první s tím, že budu se snažit mluvit jak ze své zkušenosti, tak i z parlamentní zkušenosti, beru to spíš jako můj osobní pohled. První, co je, že si je třeba uvědomit, že jsme základním způsobem těžili z připravenosti disentu na formování autonomní a nezávislé zahraniční politiky, která se týkala zejména sjednocení Evropy, sjednocení Německa, zrušení železné opony a zrušení Varšavské smlouvy a vytlačení sovětských jednotek ze střední Evropy. A nikde jinde mimo disent, zdůrazňuji nikde, se o těchto věcech nemluvilo. Ani v neformálních oblastech, ani v šedé zóně. To znamená, ta vydiskutovanost v těchto klíčových otázkách sehrála základní roli, ať už ve chvíli, kdy přišel Václav Havel na Hrad nebo Jiří Dienstbier do tohoto úřadu. Pokud mluvím o těžkých vahách, tak první generace československých velvyslanců. To, že jsme o tom nepřemýšleli a neměli čas si to vydiskutovat, samozřejmě mělo i svou cenu, k tomu se dostanu později. Demontáž Varšavského paktu, vytlačení okupačních jednotek spolu s Polskem, Maďarskem a sjednocení Evropy umožnilo mimořádně silný pokles obranných výdajů všech západních zemí. To zdůrazňuji, protože to nastartovalo jak období prosperity, tak otevřelo cestu eurozóně k euru. Je naší přidanou hodnotou k vývoji euroatlantického prostoru, že jsme otevřeli likvidací polarizace Varšavské smlouvy a vytlačením okupačních jednotek cestu k hlubší integraci. A já se ještě chci podívat na data ze SIPRI, o jaké částky se jednalo, ale myslím si, že se jednalo o opravdu signifikantní příspěvek. Benefitem za tuto přidanou hodnotu bylo otevření se aliance. Myslím si, že jsme se kvalifikovali, že jsme vytvořili určitou představu, prostor nového demokratického světa, a po zabezpečení v alianci jsme mohli začít tu těžkou cestu k transformaci vlastního právního státu, jeho institucí a kvality výkonu veřejné správy v rámci Evropské unie. O bezpečnost Evropy jsme se zasadili ještě jednou na summitu NATO v Praze, kdy jsme vlastně prosadili pozvání Baltů, Slovenska, Rumunska a Bulharska. Dnes v době eskalující krize na Ukrajině vidíme, jak důležitá a ostrá je tato hranice Evropy a jakou hodnotu pro tyto země má bezpečnost poskytovaná aliancí. Pokud a tady trochu zobecním, jsme se zasazovali o bezpečnost druhých a Evropy, tak jsme enormním způsobem benefitovali. Nemusím tady zdůrazňovat, že jsme do aliance byli pozváni a nebyli jsme připraveni. Ta základní teze o tom, integrace první a harmonizace potom, která se týkala všeho, kontroly ozbrojených sil a parlamentní výbavy, všeho tohoto. A paměníci si připomenou, jak v té době byli či nebyli připraveni naši vojáci. To znamená, my jsme benefitovali i tím, že jsme k tomu ještě nebyli připraveni a přesto jsme byli pozváni a integrovali jsme se. A jakmile
a to je opačná zkušenost, jsme upustili parketu politiky, která dává přidanou hodnotu druhým. Začali jsme kverulovat nebo obstruovat. Evidentně a ihned začalo docházet k poklesu naší váhy, vlivu, ale zejména výkonnosti mezinárodní. Já si myslím, že ten problém, abych tak řekl, určité euroskeptické periody na vrcholných místech českého státu nebyl až tolik v tom, co se říkalo, ale v tom, že jsme v podstatě svou roli nezvládali. To se týkalo jak utváření vnitřních poměrů, tak naší participace a v evropské integraci a v tom, co se v ní dělo. K tomu se ještě dostanu. A poslední, v zásadě za tu dobu se vyvinulo vše, co souvisí s naší bezpečnostní obranou tak, že jsme plně závislí na kolektivní obraně spojenců. I zahraniční politikou, i bezpečností. A v okamžiku, kdy začínáme prosazovat některé, a já nechci říct, že bychom neměli přemýšlet o něco, ale originální stanoviská názory, což vidíme v poslední době, tak ty odezvy jsou velice kontroverzní a rozporné. A čímž neříkám, že bychom neměli mít svůj názor, neměli bychom ho dokázat realizovat a protlačovat, zejména skrz orgány, a jako je Unie nebo jako je Aliance, ale musíme to umět. A tím se dostávám k problémům, které za to období a se v naší zahraniční politice a zahraniční službě shromáždily. Za prvé, my jsme enormním způsobem těžili ze silného leadershipu státnického výbavy osobností na počátku 90. let. A to, že ta první generace politiků zatáhla velmi prudce geopolitickým transferem země do západní Evropy a mezi demokratické země, mělo i tu druhou stránku, že, abych tak řekl, veřejnost, česká a slovenská společnost a v podstatě neměli časový prostor, notabene v zátěži ekonomické transformace, tuhle změnu absorbovat. První do určité míry odpadlo Slovensko, ale mimo jiné také zejména důsledkem ekonomické transformace a otázka, do jaké míry česká veřejnost střebávala nebo nevstřebávala tu novou geopolitickou zejména odpovědnost nebo zátěž, to bylo velmi patrné právě při zahájení operace Aliance proti Jugoslávii, a kdy prvně jsme si uvědomili, že z bezpečí přichází odpovědnost. Řekl bych, že to byla velká zátěž pro českou politiku, a nebudu tady opakovat ty humorné historky z té doby, ale řekl bych, že pod tou zátěží se jak česká politika, tak česká veřejnost jenom pomalu učila to snést. To, že dneska podporujeme zájem a pohled veřejnosti na naše členství v Alianci, je výsledkem poměrně dlouhodobého vývoje, že relativně na politické scéně je jakýs takýs konsenzus o tom, že je dobré být v NATO, a to je také výsledkem vývoje, ale fakt, že to období silného a státnického leadershipu je za námi, se projevuje v tom, že teprve dneska vlastně si doplňujeme veškerý kulturní kapitál, který potřebují mít společnosti k tomu, aby zátěž členství v nejbohatším klubu na světě unesli. Když se podíváte na naši vybavenost v cizích jazycích, když se podíváte na naši výkonnost v oblasti vzdělání, když se podíváte na reakce na některé
silnější podněty, které přicházejí z mezinárodního prostředí, ale zejména, když se podíváte na dnešní debatu o geopolitickém směřování České republiky, tak teprve dneska si vlastně velmi tvrdě vydiskutováváme to, co jsme absolvovali tahem státnického nebo politického nebo leadershipu v 90. letech a následně. A zřejmě je to proces, který musíme projít tím, že jsme uvnitř mezinárodních struktur, jako je Aliance, jako je Evropská unie. Ten proces má charakter už i mezinárodní debaty o tom, kam směřujeme, a prostě musíme to ustát. Ale to, abychom to ustáli, je podmíněno ne tím, co říkají naši diplomaté, naši ministři, a tím, co si dokážeme vstřebat, podpořit a akceptovat tady doma. Z toho důvodu já si myslím, že poměrně bouřlivé reakce české veřejnosti na některé protisměrné výroky politiků, pokud jde o naší geopolitickou linku, jsou pozitivním signálem toho, že ta debata probíhá. A to, že se někdo nad nimi rozčiluje, ať už z formálního nebo obsahového hlediska, je pro mě výrazem buď elitářství, anebo hlubokého nepochopení toho, že prvním předpokladem aktivního plnokrevného členství v západních demokratických zemích je kvalita života společnosti a zejména důvěra společnosti v instituce státu, politiky a veřejného života jako instituce, které nepracují a nepůsobí proti zájmu této společnosti a pro ní. Druhý problém, který jsme, a on s tím souvisí, měli, a to je přílišná exekutivnost výkonu zahraniční politiky. To zažívám v parlamentu jednak tím, že česká exekutivní politika není zvyklá na poměrně tvrdou debatu, otázky a řekl bych výtky ze strany parlamentní politiky. A druhá, že i uvnitř parlamentu, a doufám, že to kolegové podpoří ve výborech, ta debata není tak dynamická, jak by měla být. A třetí a poslední a problém, který zmíním, já si osobně domnívám, že zatím stále nezvládáme naše vlastní působení v těch složitých institucích, zejména uvnitř Evropské unie. Že jsme pasivní, že máme obtíže rozlišovat, co je Rada, co jsou evropské instituce a jak se tam chovat a jak tam zejména dosahovat svých cílů. Proto se domnívám, že je ta debata o naší zahraniční politice mírně řečeno frustrovaná, protože naše výkonnost uvnitř těchto institucí a náš vliv na tyto instituce neodpovídá tomu, co bychom chtěli a co bychom rádi viděli. Kudy dál, řeknu jenom velmi stručně. Zdá se, že bezproblémové období, kdy jsme opravdu byli bezpeční a mohli jsme si dělat, co jsme chtěli, je uzavřeno. Zřejmě definitivně a poměrně dlouhodobě. A je potřeba to vzít na vědomí. Debata jde o to, jak reagovat. Zda jen tím, že konečně začneme naplňovat strategické dokumenty, které máme, protože to jsme nedělali ani v obraně, ani v evropské integraci, anebo zda potřebujeme nové strategické dokumenty a tu debatu otevřeme. A myslím si, že ta strategická debata se prostě rozběhla, je to internalizace i do české společnosti toho problému. A myslím si, že ty všechny základní směry, které mohu pozorovat, a jako je například posilování obranných výdajů a posilování naší integrace uvnitř kolektivní obrany, nebo snaha posilovat debatu mezi Aliancí a Evropskou unií, jsou ty kroky, které bychom měli dál dělat a dělat je kvalifikovaně. A věřím, že po tom, co tou debatou projdeme, a že se to projeví pozitivně na naší výkonnosti. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, pane poslanče. Já bych chtěl ještě jednou poděkovat všem panelistům za to, jak dle mého soudu velice
důsledně přistoupili k tomu tématu, tak jak jsme se o něm bavili. Já bych si dovolil navrhnout teď takové krátké ještě kolo zhruba dvouminutových a poprosím tady skutečně dvou až třechminutových reakcí na to, co bylo řečeno, a potom bychom dali zhruba tak na čtvrt hodiny prostor otázkám a komentářům z publika. Tak asi bychom šli v tom samém pořadí, jestli Jo, děkuji. Já samozřejmě zde zazněla řada bodů, které by si zasloužily zareagovat, ale ten prostor těch dvou minut, který myslím, že naprosto v pořádku, neumožňuje reagovat asi na všechno, ale přece jenom z těch věcí, co mě zaujalo, bylo jednak takový určitý vlastně paradoxní rozpor, který musíme řešit, který je dán do značné míry tím, co říkal pan předseda Fiala, když citoval kolegu Robiška s tím, že určitý problém je, že lidé nerozumějí a proto nemají zájem a nemají zájem a protože nemají zájem, tak nerozumí. To je jakýsi začarovaný kruh, který se netýká teda pouze politiků, ale myslím si, že se týká v otázkách zahraniční politiky i významné části české společnosti. A tak to je jeden moment, který podle mě je, který tady existuje, s kterým se musíme potýkat. Určitý nezájem a z toho nezájmu vyplývající nedostatečné porozumění. A druhý bod, který je velmi důležitý, je právě potřeba určité demokratické diskuse. O níž se vlastně tady mluvilo, o té debatě. Protože samozřejmě v těch podmínkách, když potom chceme vést debatu o zahraniční politice, tak často ta debata má velmi podivný charakter. Je založena na různých zkratkách a karikaturách. A těžko vlastně nevede k takové té kultivaci zahraniční politiky, k níž by asi měla vést. To neříkám, protože bych si myslel, že ta debata je zbytečná, nebo že bychom se jí měli vyhýbat, ale spíše chci upozornit na to, že tak, jako patří tedy debata k zahraniční politice demokratického státu, tak je potřeba také se zamýšlet nad tím, jak tuto debatu co nejlépe kultivovat. A to je patrně velmi dlouhodobý proces. Já bych se omezil na dvě poznámky. Jedna se týká té debaty a druhá se týká potom našich národních zájmů v rámci Evropské unie. Pokud jde o tu debatu, tady pan kolega Gabal zmínil diskuzi v parlamentu a to parlamentní kontrol. Samozřejmě, že specifikum zahraniční politiky, a o tom se dočtete v každé učebnici nebo analýze, je v tom, že je ze všech politik vlastně nejméně podřízená kontrola parlamentu a je nejvíce doménou exekutivy. A to má samozřejmě praktické důvody, je to tak, a o to je důležitější, aby ve společnosti existovala nějaká shoda na základních cílech a parametrech té zahraniční politiky, v rámci kterých ta exekutiva, ty konkrétní kroky, které nemá možnost konzultovat ani s parlamentem, ani s nikým dalším, vlastně realizuje. A je o to jako smutnější, nebo nebezpečnější, nebo nevýhodnější z hlediska realizace národních zájmů a prostě zahraniční politika je tu proto, abychom obhajovali, prosazovali naše zájmy, zájmy našeho státu, je o to nebezpečnější, když vlastně ta základní shoda není, anebo když představitelé exekutivy, a podotýkám, že i prezident v našem systému je součástí exekutivy, když nejednají na základě tohoto konsenzu, mění tu zahraniční politiku, aniž by ta debata skutečně probíhala. A samozřejmě je smutné, že ta debata neprobíhá ani v médiích, dokonce neprobíhá moc ani před volbami. Já vám mohu spočítat, kolik bylo debat, které se před parlamentními volbami týkaly zahraniční politiky, jaká je tomu pozornost věnovaná v médiích na rozdíl od jiných zemích. To je prostě pro nás nevýhodné. Ale jedno je jisté, ta debata nemůže vypadat tak, jak jsme toho byli svědky dnes dopoledne nebo včera odpoledne. Prostě, aby pan premiér z Washingtonu prostřednictvím médií vzkazoval prvnímu náměstkovi ministra zahraničí, jaká bude koncepce naší zahraniční politiky. To já prostě bych považoval za směšné, kdyby to nebylo pro Českou republiku nebezpečné, nevýhodné a do jisté míry to nedegradovalo celou naši zahraniční politiku.
Takto ta debata vedena být nemůže. Já jsem připraven diskutovat velmi konstruktivně o zahraniční politice, hledat společné prvky s vládou. Je to nutné, potřebujeme to, tohle nemá být pole, kde se příliš vymezujeme. Ale jednoduše řečeno, tak to ne, protože nám to mimořádně škodí. Druhá poznámka se týká národních zájmů. Samozřejmě, že existují národní zájmy, nebo státní, ale já se nechci pouštět do těch definicí jednotlivých pojmů. Existují národní zájmy, jsou dobře definovatelné, na některých se shodneme, bezpečnost, suverenita, prosperita a další věci. A v Evropské unii nejsme proto, že je dobré, že se Evropa sjednocuje, ale v Evropské unii jsme proto, že to odpovídá našim národním zájmům, že je pro nás výhodné, když spolupracujeme, je pro nás výhodné, když se podílíme na řešení vztahu mezi malými a velkými státy, je pro nás výhodný vnitřní trh a tak dále, a tak dále. A možná budete překvapeni, ale já souhlasím s tím, co tady říkal pan kolega Gabal, a jinými slovy to říkám celá léta, my nevyužíváme náš potenciál, který vyplývá z členství v Evropské unii. Na jedné straně nás ochromuje proevropská ideologie, která prostě nám brání definovat si národní zájmy v EU a prosazovat je a prostě, co je z Bruselu, je dobré a tak to přijímáme. Ale na druhé straně nás stejně tak ochromuje jiným způsobem takový ten radikální euroskepticismus, kdy prostě, co je teda z Bruselu, je špatné, jak se tím nebudeme zabývat. A výsledkem potom je, že na rozdíl od jiných zemí neuplatňujeme důsledně naše národní zájmy a naše pozice už v těch úrovních, kde se vlastně utvářejí ta rozhodnutí. Ona se vlastně v té první fázi utváří na té administrativní úrovni a tam je Česká republika často pasivní. A potom prostě přijede ministr do Bruselu na radu, tam má nějaký papír a diví se, že ho nikdo neposlouchá a že nic neprosadí, no protože si předtím nevytvořil žádnou koalici, nedefinovali jsme si ty zájmy, nepracovali jsme na té úrovni, kde jsme měli pracovat. A výsledkem je, že naše národní zájmy, které nemáme definované v rámci Evropské unie, nedokážeme prosazovat. A tohle je opravdu potřeba změnit, že bez ohledu na to, jestli jsme k Evropské unii skeptičtější nebo optimističtější, tak bychom měli být pragmatičtí a měli bychom dokázat zájmy České republiky v rámci Evropské unie více prosazovat. Just responding to this topic of national interest, I would a bit disagree with my esteemed colleague that I guess that what is most important for us is simply the interest of citizens. He said it is important for us, but who is those us? I mean, this should be citizens, the benefit of the citizens, members of the civil society, whilst when national interests are spelled out with the political debates, these are rather interests of certain political groups and with a bit of demagogy, the kind of ruling establishment within political sphere. That's the problem which I have with national interest, and I would personally prefer to be national interest to be considered more like a four-letter word than anything worth mentioning. When discussing consensus within the society, on Monday there was a nice indication which was actually foreign policy. There were a couple of presidents present there at Albertov, and what happened there was the result of internal tensions within society. These are obviously real. These were the tensions between those who are the followers of the ethos of November 17, 1989, versus head of state who is
elected by the popular vote and clearly represented the kind of majority in Ovidian. So it's rather difficult to think of building consensus within without having some part of really active role in nurturing the feelings within the society. When I think of the impact of what's been done in foreign policy in the Czech Republic, it's obvious that the legacy of utmost importance is simply one person, and that's Václav Havel. When I opened newspaper on Tuesday, or somewhere way back to the Czech Republic, so I just took International New York Times. At the front page, just below the subtitle, there was a big picture from a demonstration from Prague, and their single slogan, "Thank you, Václav Havel." And the text on the front page did not refer to anybody else but Václav Havel. This is something which we should stress and somehow take that tradition into account. We do have other ambassadors of the Czech Republic, like Czech Philharmonic right now in the US, but these, anything else would not compare to how our country is viewed and what can be used for the benefit of our foreign policy, both internal development. But responding to what Ivan Gavel started with, there was yet another occasion when I felt really proud of being Czech. There was, and within this tradition, and tied with international policy, foreign policy in the best sense, and there was when I read some time ago Karel Kovanda's speech in the UN concerning genocide in Rwanda. These are issues which we should stress as the best tradition for foreign policy, nurture them and deal in the spirit of that. Stručně ještě doplním, co jsem zkrátil. A já si osobně myslím, že jedním z problémů, do kterých jsme se za těch 25 let dostali, je, že tady převážela rutina. A špatně se tu pracuje s informacemi a jsme pomalí. A já uvedu jako příklad, a souvisí to i s tou malou výkonností parlamentu. A já uvedu jako příklad podkladový materiál pro českou delegaci na summit NATO. Já jsem se pokoušel neúspěšně protlačit, aby se tento materiál projednal na výboru pro obranu. A protože nebyl na úrovni toho, co summit řešil, byl mělký, nedisponoval všemi informacemi, to projednání se nepovedlo a podle mého názoru výkonnost české delegace na summitu ve Walesu nebyla odpovídající vážnosti tohoto summitu. Takže my potřebujeme opravdu ty rutiny pustit. Tady neprotékají informace mezi rezorty klíčovými, tady prostě neprotékají ani mezi odbory. A potřebujeme daleko rychleji a kvalitněji pracovat s informacemi, daleko otevřeněji. A musíme dát víc na kritickou analýzu, ne na rutinu. Já se obávám, že v naší zahraniční a obranné politice převážilo hodně rutiny a svět se rychle mění a musíme se tomu přizpůsobit. Takže bych se velmi přál, aby jsme začali znovu daleko důrazněji vnímat toky informací a daleko méně rutiny, které se tady vytvořily za těch 25 let. Děkuji. Okay. Díky moc. Máme zhruba 13 minut na diskuzi. Poprosím vás, už mám prvního přihlášeného, zdali by každý diskutující se mohl nejprve představit, ideálně uvést svou afiliaci
a zdali byste mohli své poznámky omezit do jedné minuty, ať máme prostor pro více komentářů. Přihlásil se pan velvyslanec Weiss, kterého jsem tady již představil. To se omlouvám. Dobrý deň, možno budem trošku dlhší ako 2 minúty, pretože minimálne 3 roky tej československej zahraničnej politiky, ktorá kladla základy, bola politika aj česká, aj slovenská. Som rád, že mohol som byť účastníkom tejto mimoriadne zaujímavej diskusie. Treba si pripomenúť katastrofické scenáre, ktoré sa spájali s rozdelením Československa a s predikovaním budúcnosti Slovenskej republiky, ktoré malo byť niekde nejakým narazníckým štátom. Zdanlivo, ako keby týmto scenárom dal zapravdu ten turbulentný vývoj, ktorý sme zažili v 90. rokoch na Slovensku, ale na druhej strane dostali sme sa z týchto problémov vlastnými silami, vnútornou mobilizáciou spoločnosti, a zároveň vďaka solidarite a podpore predovšetkým členských krajín Vyšehradskej štvorky. Pričom ale by som chcel zdôrazniť, že tá solidarita nebola iba celkom nezištná, pretože predstava, že bude schengenská hranica okolo Slovenska, ku ktorej sa české politické elity vtedajšie začali pripravovať, a že Slovensko bude čiernou dierou na mape Európy, ktorá bude mimo Severoatlantické aliancie, nevyhovovala nikomu. Chcem urobiť poznámku, že jednu dôležitú, tým, že sme si vybojovali druhú integračnú šancu, mobilizáciu občianskej spoločnosti, 85% ľudí prišlo vo voľbách v roku 1998, tým, že sme museli dohnať 18-mesačné manko v negociáciách za ostatnými krajinami, a napriek tomu sme teda v tej regate boli úspešní, tak myslím si, že to je taký politicko-psychologický moment, prečo si slovenská spoločnosť váži členstvo predovšetkým v Európskej únii. Ja poviem jeden príklad. V 99. roku sme museli dať v záujme vytvorenia podmienok pre ozdravenie bank a ich privatizáciu 12% hrubého domáceho produktu. Jednorazovo. Žiadny euroval 1, euroval 2, zaplatili sme si to sami. Slovenská spoločnosť to prežila a dostali sme sa ďalej. Našou výhodou bolo, že neboli vplyvné euroskeptické strany, ani vtedajšie hnutie za demokratické Slovensko nebolo protieurópske a proti NATO, akurát robilo fatálne politické chyby. A keď sa prvýkrát objavila euroskeptická strana, relatívne silnejšia, v podobe SAS, tak to viedlo ku katastrofickému pádu Radičovej vlády. Ale my sme neboli celý čas konfrontovaní s naozaj silnými, vplyvnými euroskeptickými stranami ani politikmi. A na záver by som chcel povedať, že veľmi si vážime otvorený, všestranný, úprimný, niekedy až intimný dialog s českou stranou, partnerstvo v Vyšehradskej štvorke, a myslím si, že možno by sme mohli zvážiť jednu vec. Bude, tuším, v máji, lebo v júni budúceho roku 25. výročie prvých slobodných volieb. A možno by sme mohli urobiť takúto konferenciu o zahraničných politikách Slovenskej republiky, Českej republiky. S nikým som to doma nekonzultoval, ale nemyslím si, že pán minister Lajčák to a priori odmietne. Ďakujem pekne. Děkuji. Pak jsem měl přihlášenou do diskuzi dámu ve druhé řadě, a pak tedy pán v první řadě, Vláďa Hendl, a já se obávám, že tímto máme zhruba vyčerpáno. Každopádně uvidíme, jak to půjde. To jo, ten už se hlásil později. Pojďme tak, jak to bylo zatím přihlášeno. Dobrý den, Barbora Kapralová z Univerzity Hradec Králové. Když se bavíme o směřování české politiky, jeden z mála všeobecně přijímaných konsenzů se týká toho, že ekonomická diplomacie je pro Českou republiku zásadní. V tomto kontextu bych se ráda ale zaměřila na to, že Česká republika v podstatě vyklízí pozice v regionech Latinské Ameriky, částečně i Afriky, které mají velký potenciál, které jsou v podstatě závislé na dovozu průmyslových výrobků s vyšší přidanou hodnotou,
což je, jak víme, dominantní složka našeho exportu. A navzdory tomu, že vidím nějaký drobný vývoj, pozitivní drobný vývoj v minulých letech, se mi zdá, že je ta pozornost české diplomacie, respektive české zahraniční politiky v tomto ohledu neadekvátní potenciálu. A proto by mě zajímaly vaše komentáře. Děkuju. Rozumím, myslím otázce, komentáři, děkuji za ní. A to je první, v tom prvním kolu otázek, které bych dal slovo tady tím pánem. Thank you very much. Good morning, ladies and gentlemen. Let me introduce myself. My name is Kamil Uvin and I'm a citizen of Czech Republic and I'm a proud citizen of European Union. Please make no mistake. The Universal Declaration of Human Rights was signed on 10th of December 1948 in New York, USA, and approved by General Assembly of the United Nations. I don't want to interrupt you, sir, but if you can please put the question. Yes. I think that everyone kind of knows what's about. I understand the point, but if you can put the question in I'm very sorry, we live in a democracy, and Mr. Truva called for democracy. Sorry. Global consciousness of human rights has emerged and inspiring people all around the world. People are holding their governments. Sir, I'm sorry, I will really have to cut you off. I know we live in a democracy, but we live... And are using their own human rights to demand justice and dignity for everyone. Sir, please, this was very, very good dialogue until now. If you please put the question, and we'll be fine, that's what democracy is about. But please respect the rules, which is also democracy. Yes. The rules are 1 minute for a question. If you can do that, it would be nice. Otherwise, I will have to ask the organizer to switch off the microphone. Thank you. Yes, thank you. The current political representatives in the Czech Republic, Mr. Miloš Zeman, Mr. Lubomír Zaorálek, Mr. Komoníček, and Mr. Druhák, are trying to destroy the human rights policy and legacy of the previous president of Czech Republic and Czechoslovakia. Okay, I think we got the point. Havel, we got the point. By the words and sir, actions. Sir, thank you, we got the point. You are addressing the issue of human rights and I'm sure that there will be panelists who will be ready to respond. So thank you very much for the question. Then no, I'm sorry, I have to finish, please. No, sir, please. Every single life of Tibetan people is in danger now. Also because of support of Chinese policy by President Zeman and Foreign Minister Sir, I'm sorry, we will have to switch off your microphone. Shame we got the, on we got this. The... Thank you very much. Okay. So. Sir, please, if you can stop doing this, it's kind of an embarrassment for this entire symposium, which is very precious to us. We work hard to make this happen. If you can stop doing this, we got the point, we got the question. We have a lot of people who would like to address this distinguished panel. Please be respectful, okay? Yes. All right, so I'm afraid that we will have to give the floor to the panelists. I apologize to all of you who wanted to address other questions, and we will wrap up the panel. So I guess the myslím, že si pánové ty otázky zhruba napsali, takže to nemusím opakovat. Děkuji. Dobře. Děkuji. Tak první otázka se týkala vyklízení pozic v Latinské Americe a Africe. Já bych v tomto kontextu řekl, že v minulých letech tohle ministerstvo prošlo velmi těžkým obdobím, kdy přišlo několik set svých zaměstnanců v důsledku škrtu a v důsledku toho také muselo zavřít řadu ambasád, zejména v těch regionech, o nichž jste mluvila. A bylo to již vlastně za předchozího ministra Kohouta, že
řada těchto, některé z těchto ambasád jsme obnovili, to znamená jak v Africe, tak v Latinské Americe. A což je znak toho, že tento region považujeme za důležitý i z těch důvodů, o nich jste mluvila, to znamená z důvodu podpory ekonomické diplomacie. K samotné ekonomické diplomacii je potřeba říct, že to je jedna z těch částí zahraniční politiky, která skutečně vyžaduje souhru státní správy, protože to není pouze věc ministerstva zahraničí. A já jsem rád, že se nám podařilo s ministrem průmyslu a obchodu najít životaschopný mechanismus uskutečňování ekonomické diplomacie, který vlastně před několika měsíci vstoupil v platnost. Podobně jako pan předseda Fiala, ani já nevidím zásadní rozpor mezi politikou lidských práv a ekonomickou diplomací. A já myslím, že je chyba, když se tyto dvě staví do jakési nesmířitelné dichotomie. Samozřejmě není to jedno a to též. Jsou to dvě odlišné stránky zahraniční politiky a dobrá zahraniční politika musí mít obojí. Možná ještě k tomu, co vlastně měla být otázka, nebyla otázka, ale rozumím, o co šlo. Občas se objevuje v médiích taková myšlenka, že tady chceme zničit naši politiku lidských práv, což prostě není pravda. Jsou to prostě lži, dokonce bych řekl někdy i sprosté lži, které se objevují v médiích. Některé věci mohou vzniknout z důsledku určitých nedorozumění, které jsou dány tím, že skutečně zahraniční politika je někdy poměrně složitá a snadno vznikají nedorozumění. Ale některé věci jsou komunikovány naprosto úmyslně s cílem poškodit. Od lidí, o nich naprosto přesně víme, že vědí, že to, co říkají, není pravda. Já samozřejmě bych chtěl jenom dát na doklad toho, že my jsme v letošním roce, tedy za doby, kdy je tu pan ministr Zaorálek, udělali několik poměrně důležitých rozhodnutí na podporu lidských práv. My jsme, vláda vyčlenila 50 milionů korun na podporu Ukrajiny, na podporu na Ukrajině a významná část této částky v řádu několika milionů, ta část, která byla jedna z prvních vlastně využita, byla právě na lidskoprávní projekty na Ukrajině. Také jsme podpořili několik iniciativ na podporu obránců lidských práv v některých zemích, o nich nebudu mluvit, protože by to bylo ke škodě věci. Vypsali jsme výběrové řízení na lidskoprávní projekty, které budou vybrány. Takže to, že se mění politika lidských práv určitým způsobem ve shodě s vládním prohlášením, to je skutečnost. Ale to, že lidskoprávní dimenze české zahraniční politiky končí, nebo že se stává obětí ekonomické diplomacie, je lež. Tak já taky začnu od konce. Samozřejmě já už jsem tady řekl, že tedy od lidských práv, že ten posun, který jak si slyším, nevím nakolik jako jenom z médií, nebo jestli oprávněný, od těch primárních politických práv, která bychom měli podporovat a tradičně jsme podporovali, k jakýmsi právům sekundárním, terciálním a dalším sociálním a genderovým, nepovažuji za šťastný a nepovažuji ani za rozumný z hlediska zájmu České republiky a nechci se dožít situace, že budeme chválit nějakou zemi třeba proto, že zavádí konečně penzijní systém a věnuje se sociální politice a bude nám jedno, že jsou tam lidé třeba pronásledováni za politické názory. Ale já samozřejmě jsem ten, který opakovaně zdůrazňuje, že neexistuje rozpor mezi ekonomickou a lidskoprávní diplomací a že Česká republika, stejně jako to dělají jiné evropské země, má prosazovat oboje, protože podpora demokracie je také v našem národním zájmu. Já bych tady ale uvedl jeden příklad, který ukazuje, jak ta politika v České republice bez ohledu na to, zahraniční politika bez ohledu na politické složení je často nekoncepční. Já se podílím od začátku 90. let na činnosti jednoho občanského sdružení, které se jmenuje Centrum pro studium demokracie a kultury, a které právě proto, co jsme dostali před listopadem 89, tak podporuje různé občanské aktivity
zahraničí. A my jsme od roku 2006 do roku 2011 realizovali občanské vzdělávání ve spolupráci s Charkovskou univerzitou na východní Ukrajině, nejenom v Charkově, ale také v Doněcku, Komsomolsku a dalších městech. A samozřejmě nemohli bychom to dělat bez podpory našeho státu a ministerstva zahraničních věcí. Ta aktivita byla výborná, prošly tím stovky studentů, mohl bych to podrobně popisovat. Ale co se nestalo? Ministerstvo zahraničí nám v tom roce 2011, 10 nebo 12, nevím, kterém, řeklo, nás to nezajímá už, tohle neodpovídá cílům české zahraniční politiky a našim zájmům, my už to podporovat nebudeme. Pak nastala ta situace, kterou dnes vidíme na východní Ukrajině, a ministerstvo zahraničí se na nás obrátilo a řeklo, nechcete v tom pokračovat, to by bylo výborné, je to v zájmu České republiky. No a mezi tím samozřejmě ty kontakty, aktivity, lidi, všecko je pryč, práce. Takže tohle je situace, která není dobrá, ale ten příklad je hrozně důležitý. My nemusíme někde jezdit a vykládat prostě plamenné řeči o porušování lidských práv a tak, které k ničemu nejsou. My máme možnost podporovat konkrétní aktivity, podporovat aktivity občanských iniciativ, diplomaticky pomoc, finančně pomoc. A tohle všechno bychom měli dělat, protože to je ta konkrétní pomoc lidským právům, která by měla zdobit zemi, jako je Česká republika. Pokud jde o ekonomickou diplomaci a to její teritoriální zaměření, děkuji za ten dotaz, pokládám ho za důležitý, že my tady i vidíme, jak třeba soustředění se na jednu zemi by mohlo vést k tomu při určité změně mezinárodní situace, že naši podnikatelé to budou prostě složité a je dobré, abychom otevírali další teritoria a snažili se pomáhat. Latinská Amerika, Afrika jsou nepochybně perspektivní oblasti, jakkoliv je to velmi složité. Vezměte si třeba to, jak dopadá i ekonomická diplomacie jiných evropských zemí v Africe, jak tam třeba jsme vytlačováni Čínou velmi úspěšně. Ono to není vždycky úplně jednoduché, o to je důležitější, abychom to dělali konsensuálně a dlouhodobě. Poslední poznámka k panu velvyslanci a rozdělení Československa. Já za sebe říkám, přestože mám spoustu starších přátel, kteří jsou přesvědčení Čechoslováci, že jsem vždycky píše z odborných důvodů podporoval rozdělení Československa a že jsem za sebe moc rád, jak to dopadlo. A musím říct, že ty vztahy mezi našimi zeměmi jsou v podstatě nejlepší, jaké by vůbec mohly být. A je to důsledku toho rozdělení. Ale co jsem chtěl říct ještě jiného je, že vy jste tam zmínil ten moment, který je taky v našich dějinách poměrně důležitý. A to je, že my jsme vlastně umožnili se navzájem motivovat i určitou konkurenci. A to je vlastně hrozně pozitivní a oba ty národy to tlačí upředu, což si myslím, že je pěkný výsledek. A jinak, jestli teda chceme být na něco hrdí, tak rozdělení Československa je mírovou cestou, tímto způsobem, s těmito výsledky a s těmito přátelskými vztahy, je sociální a politický výkon, který má jenom málo obdobných obdob v historii evropské i světové a to je něco, co se opravdu povedlo, na co oba národy hrdé být mohou. K té otázce, té zahraniční ekonomické diplomacie, tam myslím si, že je docela paradoxní, že v tom rušení těch ambasád došlo v té době, kdy se nejvíc rušili z ekonomických důvodů. A teď vlastně ze stejných hledisek se říká, neměli jsme to rušit, protože to ekonomicky potřebujeme. Ta manevrovatelnost zahraniční politiky v tomhle je, myslím, natolik málo operativní, že to musí být dlouhodobá kontinuální politika. Domnívám se, že spousta toho, co se objevuje v médiích, že je opravdu spíš házení nálepek. Tady dovolil bych si zdůraznit, co zaznělo v tom, co říkal Petr Fiala, ústup od politiky aktivní podpory zmiňoval v letech 2010 a 2011. Nikoli nyní. Je to bohužel věc,
2010-11 byl tam příklad tady s tímhle, ale to jsou reálné věci a bohužel tak to dopadá. Myslím si, že řada věcí se ve skutečnosti nejí v tak horké podobě, jak se vaří v médiích, a jsem rád, že zevnitř ty věci nejsou tak extrémně, jak se občas prezentují. A co se týká rozdělení Československa, není to něco, co můžeme vzít zpátky. Nikdy bych to nepovažoval za nějaký velký úspěch. Dívám se na to z té opačné strany. Byl to projev neschopnosti dosahovat konsenzu, neschopnosti dosazovat dialogu v okamžiku, kdy jsme měli ve dvou částech země různý výsledek voleb, tak jsme se dohodli, že nejjednodušší je to rozdělit. Kdybychom tenhle princip uplatňovali absurdum, zejména v těch rozdílech, které dopadají nejen u nás, ale jinde ve světě, zhruba 50-50, tak bychom za chvilku měli separátní mocnářství, ve kterých bychom měli sami svůj vlastní byt. A obávám se, že i takové snahy, jako vydávat rozdělení Československa jako konstruktivní příklad předtím, než se hlasovalo v referendu ve Velké Británii, tak já je vidím spíš jako selhávání našeho postoje ke světu, a kdyby se tím měla řídit zahraniční politika, tak bych z toho byl spíš nešťastný. Děkuju, tak já jenom stručně k tomu, co tady říkal pan náměstek Drulák, on si možná mohl všimnout, že já jsem se vůbec nevyjadřoval k problému kontinuity a diskontinuity naší politiky, a ve sněmovně se snažíme maximálně držet linku, kterou vůči základním problémům současným reprezentuje pan ministr Zaorálek, a nemám s tím žádný problém, ať už debatě o Ukrajině nebo jiných věcech. Nicméně k tomu, co jste říkal teďko, čistě metodologicky, prostě ten problém nastal, je internacionalizovaný. A prostě kontinuita nebo diskontinuita české zahraniční politiky se řeší leckde mezinárodně. A ten problém není jenom, to znamená, my tu, jak jsem říkal, my tu debatu musíme prostě projít. Jo? A já nic proti tomu nemám, prostě musíme jim říkat. Ale zároveň je potřeba si uvědomit, že prostě máme v zahraniční politice šílený inkonzistence. Já uvedu jeden příklad. My projednáváme ve výboru pro obranu zahraniční mise a mimo jiné schvalujeme nemalé prostředky na air policing našich Gripenů nad Balty a nad Islandem, kde oni budou interceptovat především ruské bojové pokusy o narušení vzdušného prostoru aliančních zemí. Na to vynakládáme prostředky daňových poplatníků a zároveň sem budeme zvát politika, který nařizuje to narušování toho vzdušného prostoru. To si myslím, že je vážný problém naší pozice. Jo, tady musíme prostě hodně přidat té domácí debatě. A samozřejmě, tak jsme si vymysleli přímo zvoleného prezidenta, tak to máme a musíme se prostě nějak s tou situací vyrovnat. Jo, ale říkat, že to je pomluva nebo výmysl, nebo prostě to není lež. Takže prostě je potřeba se o tom bavit. A druhá věc, a já tady otevřeně říkám, že ani v koalici neprobíhá debata adekvátní vůči zahraniční politice, což, pane náměstku, prostě naposledy proběhlo při koaličních jednání, a prostě vemte si to k srdci. Pokud jde o tu ekonomickou diplomaci, tak já jsem 20 let biznesu, takže k tomu můžu něco říct. Prostě ona, ta proexportní diplomacie, taky potřebuje produkty, které lze exportovat. To za prvé. Za druhé, mnoho našich výrobků se exportuje skrz, řekněme, třeba německé finalizační firmy. Ale to, co bych navrhl, než začneme počítat počty diplomatů, kdyby toto ministerstvo tady zařídilo pracoviště tak, jak se to teďko dělá všude na světě, to znamená pracoviště business intelligence přes internet a přes otevřené zdroje, a poskytovalo tu službu těm firmám už tady. A takhle se teď dělá exportní politika.
tak si myslím, že by výrazným způsobem modernizovalo a celý ten proces u nás. Nemám nic proti tomu, aby vyjížděli další diplomati zaměření na ekonomické potřeby a doufám, že to nebude a finančně vypadat tak, jako vypadala Exportní banka. Děkuji. Díky moc. Ten panel, myslím si, že by si zasloužilo nějak ještě důstojně shrnout. Bohužel nemáme čas. Já bych chtěl ještě jednou obrovsky poděkovat participantům a jako navzdory, řekněme, těm rozporům, které se tady objevily, já z toho vlastně mám dobrý pocit, protože je tady několik zásadních shod. Já je nebudu tady opakovat, ale je tady několik zásadních shod. A to je jedna, myslím, že i to je jedna z těch nesamozřejmostí, o které mluvil pan ministr v tom prvním projevu. A jedna z těch shod je, že diskuze o zahraniční politice tady neprobíhá dobrým způsobem. A jenom bych možná zopakoval, co říkal pan poslanec Gabal, že jsme prostě pořád ještě v procesu učení se. A já tady pevně věřím, že i tahle diskuze k tomu učení nějakým způsobem přispěla. Takže ještě jednou děkuji vám za pozornost. Prosím, poděkujte se mnou. Zvu vás jménem organizátorů, nemýlím-li se, na oběd a uvidíme se tady po přestávce. Děkuji.